Dneska máme náš první běhací diktát na kameru. Děti běží, aby našli vzkaz, který budou přenášet na své pracovní destičky. A někteří už našli a běží, přenáší první slovo. Běží pro další slovo, protože jejich úkolem je napsat 3 slova. Všichni pracují a čtou si nahlas, aby neudělali žádnou chybu. Jenom jedno. Monička už běží pro další. No tak běž zkusit další, když jsi tak šikovné. Káťo, slyšíme se. Výborně, Pavlíku. Nějak se tomu písmenku nechce uloupnout, Perníček. A kdo je hotový, čeká, až bude kontrola. Kdo je hotový, pěkně sedí, na královnu hledí. No a teď si pěkně diktát s královnou zkontrolujeme.